A já vás naučím skorpiona. Mm-hmm. Tak, jenom se podívejte, teď nic nedělejte, odpočívejte. Dáte si hlavu do prodloužení těla, zapřete se vzadu o prsty, dlaně si dáte vedle prsou a lokty si dáte úplně k tělu a zkusíte nazvednout celé tělo jako prkínko. Mm-hmm. A pomalečku dolů. Já se teď potřebuji zkontrolovat, jestli, a tady byste měli cítit ten tricep. No, tak pozor, chyby. Sice kdo chodí do pavriogy, tak možná udělá tohle, protože pozice kobry, což je výborná pozice pavrioze, ale tohle to já po vás nechci. Představte si, že jste prkno od hlavy až po patu a vy se musíte zvednout úplně stejně. Mhm.